Letadlo už známe. Zvětšujeme náklony. Dotyk dlaně se sněhem musí být důsledkem velkého náklonu. Dotýkáme se co nejdále od lyží směrem od středu oblouku. O paži se můžeme i opřít. Začínáme postupně. Nejdříve dotyk v úzké stopě jenom naznačíme. Zde vidíme provedení v nízkém postoji a široké stopě. Pro překonání psychické bariéry můžeme využít i pomůcku. Zde raději nepoužijeme lyžařské hole. Zvyšování rychlosti a zmenšování poloměru oblouku větším zahraněním umožní zvětšit náklon až k zalehnutí na sníh. Vnitřní ruku oblouku položíme na sníh, vnější ukazuje do oblouku. Vnitřní ruku položíme na sníh, vnější ruku přidáváme plynule do směru zatáčení v průběhu oblouku. Jedna ruka se dotýká, druhou držíme nad sněhem. Pozor na včasné ukončení oblouku. Začátečníci a děti často nahrazují náklon při sedávání na patky lyží a předklonem. Nejedná se o vážnou chybu a postupně zmizí. Tato fáze učení s oběma pažemi směřujícími k zemi je typická jak pro děti, tak pro dospělé začátečníky. Na zlepšení jsou vhodná cvičení z kapitoly Náklon do oblouku. Tak to asi vypadá umírněné pojetí pro skutečné dámy. Velký náklon, velmi široká stopa už umožní přiložit na sníh celé předloktí. Dokonalé zalehnutí umožní pouze téměř 100% zatížení vnitřní lyže. Děti zalehávají velmi ochotně. Pokud už zvládáme náklon do oblouku, cvičení se podaří i v méně dynamické formě. Důležité je zahájit oblouk čistě, bez smyku. Obtížnější variantou je směřování obou rukou do oblouku. Plynulý pohyb paží předchází přechodu do nového oblouku. Dotyk sněhu jen naznačíme namířením obou paží do oblouku a držíme je nad sněhem. Další cvik je kombinací předchozích cvičení. Jedna ruka se sněhu dotýká, druhou držíme nad sněhem. Jednu paži položíme na sníh, druhou se sněhu jen krátce dotkneme, takzvaný enter. Enter v dámském provedení. Nakonec plynule přiložíme také druhou, vnější ruku na sníh. Zde vidíme cvičení piano v kratších obloucích a radikálním dynamickém pojetí.